potkáme, aby se připravila naši nejvící, že jsou mistrině Lachidy, máme mistrině Čech, vícemistrině Čech, mistrině republiky a finalistky mistrovství České republiky. Takže nyní uvidíte naši nejmladší skupinu. Druhé místo a dostali se do semifinále mistrovství Čech. Takže na první soutěži myslím si, že velmi dobrý úspěch a semestr se mohli přijmout, že velitelku jim dělala jinak oblečená mažoretka. Je to úplně první vystoupení, která se jmenuje Lůžka. No vidíš to? To nedělá ani Thank you.
nejmladších majoretek a nyní uvidíte duo Mišlukov. Takže připravte se ke startu. 3, 2, 1, start! Takže děkuji paní magistře Velebové a vidím, že druhá vlna běhu má velkou hojnou účast. Všichni víme, že není to jenom pěst, je to jakýkoliv pohyb. Někdo na kolečko musí, ale ty nejdůležitější cvičební máme naše nohy. Takže jsem ráda, že takováhle velká účast a myslím si, že předpokládala třetí vlna běhu bude zhruba za 20 minut. Ještě jednou všichni vítáme při dnešním odpoledni. Chtěla bych zopakovat, že Běh naděje součástí celého projektu v České republice, které si nazývá Skutky naděje. Spadají do toho jiné disciplíny, jako je tanec naděje, golf naděje, kolo naděje. A můžu vám říct, že po celé České republice je velmi hojná účast. Bude Praha a Brno vybráno, protože těch míst v České republice je asi 150. Běhá se 16. dubna se začalo v Plzni a končí se 28. října v Jeseníku. Takže vidíte, že asi ve 150 městech České republiky tento běh se pořádá. Někteří pořádají právě kolo naděje, takže cyklistický způsob. To, kam nejdete, až ostatně. A to bude za 15 minut. Prosím ke startu pana inženýra Novotného.
Běžíte kolem Čínského pavilonu, dolů, železného mostu. Pokud chcete nejdelší trať, tak jdete doleva pod Starým hradem, směrem ke Zosnické bráně, kolem Nových rybníčků, zpět k železnému mostu, kolem Náhonu pod Samsonem, Domažlické bráně a od Domažlické brány nahoru zase jsem do parku a zámečení Vladislav Novotný, kterému předávám slovo. Takže dobrý den, hnedce odpoledne. A vždy závodníci, já bych se vás dovolil taky jménem organizátora, to znamená jménem napříčou přivítat na dnešním běhu naděje. To bych vám dopřát, aby se vám dobře běželo a aby se vám tady líbilo. Tady odpoledne, protože věřím, že tady zůstanete s námi a budete ještě využívat ty všechny atrakce, které vás tady paní Čeleta Vaníčková připravila. A pokud bychom to netržovali, přistoupíme k tomu, na co tady čekáte, takže pozor, budeme startovat. Takže připravy, po startu, pozor, start! Že jsou před ním, jako by.